si ho, já nevím, jestli si ho zaslouží. Ano. Ale tak mi jenom napadlo říct si vám něco naprosto obyčejného, to je, že mi bude za 2 měsíce 82 let a že jsem v životě nic nevyhrála. Mimo jednoho paňáka, když jsem byla malá holka, tak jsem vyhrála Maharadžu na